Tak my se opět nacházíme v prostředí krásného kafebaru Diamond, kam přijal naše pozvání náš druhý host. A tím je úžasný malíř a náš kamarád Petr Polášek. Takže pojďme si za ním přisednout a pokecat o tom, co dělá, co má rád a tak. Dlaní horkou od lásky, chroupali jsme oblásky.